Je tu s váma Ludmila, zase jedna z pracovních cest. Tak, doufám, že se mi to natočí, takže jsem v autě. Nařízený mobil, nevím, jak to tam bude vypadat. Tak, nastartujeme a frčíme. Je 2:30 a jedu jenom na otočku. Tak si budeme potom přitom povídat. Tak, kurník, se mi zamlžely brýle, nosím brýle na dálku do auta. Tak a počkej, tam něco jede, jo. Já se vycouvám z parkoviště, doufám, že mě tam někdo nenabere, oni jsou to taky lumpíci některý. Tak a opět leje a leje. Tohle to je lednový počasí, to už je, víte kde. No, tak počkej, já si to takhle nařídím, aby mi to snímalo obě půlky silnice. No a my dneska nahráváme opačnou cestu, než když jedu do práce. Takže... Tak, ukáž, jak to máme. Tadyhle máme ještě jedno auto. Tamhle je to Dobroš. Tak. Ludmila, můžeš? Nevím, jestli jsem tamhle, tomu jsem nevěla. No, věla, jasně. Takže počkej, já ti ujedu kousek, ať... Budu muset s tím vejfukem, to už je normálně, já se ohlížím, co to za mnou prdí za motorky a mám děravej vejfuk. Vlastně už někdy od listopadu, jak jsem říkala, ale tam se mi asi někde udělala nějaká děurka. A prdí mi to jak prdízna, takže jdi. No! Přechodu, tak ho přece nepřejedu. Ty brdě, já myslela, že pojedu přes město a když to vidím, jak to vypadá, tak to vemu asi po obchvatu. Uvidíme, až dojedeme na tu křižovatku, jak se rozhodnu. A nebo to vemu přes město, ježiš, toto prdí, prd, to normálně slyším, jako jo. Tak, tadyhle je to dobré. Jestli to takhle slyšejí i venku, jo, takže to je fakt masakr. No. No a my jedeme vlastně tadyhle tou dlouhou ulicí, tady už to známe. To je tady kolem těch bývalých kasáren, tak to udělali VIP byty. No, hele, schválně to je kolik? 28. Já to asi vrznu teda přes to město. Nevím teda, jestli ještě stihnu. Nevím. Já doufám, že nepojedu na zelenou. Na červenou teda. Protože tam už jsem měla šipku a červený, ale to jsem ještě mohla, takže jsem, no krásně jsme to stihli. Úplně nejlepší by bylo, kdyby jsme chytli zelenou vlnu. A projeli jsme to, počkej, vypnu ty stěrače, ono teď je to takový, nosejí deštníky, to tadyhle vidíme, ale je to takový jakoby. Tak, teď jdeme přes tu jordánskou hráz, jak jsem říkala při posledním videjku, že tady byla oprava, takže tohle všechno bylo zavřené, kudy teď jedeme. Já budu muset opravdu s tím vejfukem něco udělat. Já bych potřebovala někam zajet na jámu, aby mi to zvedli, jestli teda opravdu to hoří, anebo se s někým domluvit, jestli by mi to nezavařili třeba tu děuru. No, tak to jsem přesně věděla, že chytnu červenou. Jo, ale hele, dobré to je. Červená a hned tam naskočila zelená, takže mi to hned takhle rozjedem. Opatrně, protože ono vlastně, jak je to
přes město, tak lidi jsou nevyzpytatelní samozřejmě. Může je záchranka, můžou je zhasiči. Já to normálně cítím, ten smrad z toho vejfuku sem dovnitř ke mně, do kabíny. Doufám, že mě to neotráví. Si představte, že by byla Ludmila přivotrávená a na streamu tam mlela nesmysly. Jo. A ono to někdy stejně tak vypadá, ale když jedu potom takhle, tak chci být příjemná, slušná, milá řidička. Tak, tady máme zelenou, tady je to jenom, když jdou lidi, tak si to tam čipnou, ale docela to jde. Tady to hned švihneme do toho pravýho pruhu, ale máme červenou, což vůbec nevadí. Už nám naskočila, no já jsem to říkala, že bychom mohli chytnout zelenou vlnu. Takže já si dám takhle. Ono, když jedu po tom obchvatu, tak tohodle všeho jsem ušetřená, že jo, tam jedu plynule. Tam prostě zpátky pojedeme po obchvatu. Uvidím, jestli mi vydrží baterka, já ji mám, no tadyhle už je zase červená, protože jsem jela teďko nečekaně, jedu jenom na otočku do práce, tak nemám moc nabitý telefon. Tak nevím, jestli mi vydrží a jestli mi vydrží, tak zpátky pojedeme druhou cestou a uděláme druhý videjko. Myslím si, že to tam bude určitě rychlejší. A bude to... Bude to o 4 km dál, ale časově to bude rychlejší. A tak, teď nám naskočila zelená, takže tady jsme to chytli. Takže jeď, tak. A co jsem to chtěla říct? Jo, a bude tam problém zaparkovat, až přijedu. No ty brďo, on je tadyhle. No tohle to já miluju, když na jedných světlech je zelená a pak vás zablokujou, protože tam neprojedou a udělají tam frontu. A vlastně já už se nedostanu a pak jedu třeba na další zelenou, jo. Tak co, tadyhle teda zelená nám zůstane, tady je to Dobroš. Je to ráno dobrý, když jedu do práce v těch 5 hodin, tak je prázdné město. Tohle není žádný provoz, že jo? Když to přirovnáme velkým městům, jako je Praha, Brno a Ostrava, a já nevím co, tak ten Tábor, i když kolikrát si říkáme, že je provoz, tak vlastně ten provoz není takovej jako v těch velkých městech. Ale když potom vám takhle jedou, já nevím, kde je 40 a ploužíte se za nima, tak je to... Ježiš, já si říkám, proč mám tady horko a já mám na jednotku puštěný ventilátor a naplno topení, tak už jsem to vypla. Já nemám ráda, jak nemám ráda teplo, horko doma, tak nemám ráda ani horko v autě, protože vlastně to horko je unavující i na jízdu. No a tadyhle už sjíždíme dolů a tam se budeme napojovat na tu silnici, kde vlastně já jezdím po obchvatu. Tam bych přijela od obchvatu. Ještě si vynadám. Protože se soustředím na cestu samozřejmě. A ještě vám do toho povídám, teď mi ještě svítí sluníčko do očí. Já si musím vzít zpátky brýle proti sluníčku, mám tady v kaslíku. Tak. No, tadyhle jedeme, to je to nepříjemný. Takže tadyhle a tamhle potom potřebuji už do dalšího pruhu. Jsem se tam měla zařadit hned, no tohle to je... Jo, teďkon je čas, kdy jedou lidi z práce, důchodci vytáhnou auta, protože je hezky, tak jedou nakoupit samozřejmě.
sváteční řidiči. Já neříkám, že jsem nějaký King Kong, ale jezdím celý život, tak trošičku už ten provoz vnímám. Tak co, vstíš mě, blbe? Já tak nerada nadávám. Nenadávám, to je takový to impulzivní. Určitě nejsem takový ten řidič, kde z okýnka vám ukážou zvednutý prst a ženský ukazují paroháče, když nevíte, jestli ten člověk je věrný, anebo nějaký mlátič, nebudu říkat čeho. Zase už jsme někde jinde než na silnici. No, musela by být někde duha, protože prší a sluníčko je úplně. Tak, co ty tady, pojedeš nebo ne? Tak, dobré to je, no to sluníčko bude opravdu zpátky. Ludmilo, nezapomeň si nasadit brýle. Růžové brýle. Samozřejmě, že mám brýle proti sluníčku. Růžové brýle, říkám, že někdo vidí život růžovejma očima. Ty, proč to tam prdí? Já s tím musím po neděli něco udělat. A nebo jestli tam nedojdu ještě dneska, aby mi to zvedli. A nebo v pondělí do práce, aby mi to tam zvedli, abych viděla, že mi neupadne teda vejfuk. Tak, tadyhle toho předjedem, podjedem. Ne, tadyhle jsem jela dobře, akorát on byl daleko, já jsem vyjížděla jakoby z pruhu, kde musím dávat přednost. No a tadyhle už jsme vlastně tady to známe. Tohle je vlastně moje cesta do práce. Tak, tady musíme zvolnit, protože tady je 50. I když jedu tak volně přes 50, ale pokud to bych dostat nechtěla, oni tady, říkají, tadyhle mu to takhle rychle, no, aby tam mohl vjet, protože kdybych teď zastavila tadyhle a blikla mu, aby jel, ale by se mělo jít 50, no já jedu asi 55. Tak to zase není tolik, jako kdybych to tady prošvihla třeba 80 na té 50. No, tady už máme konec, takže tadyhle to už můžu rozjet. Já se dlouho nezdržím, já počítám tak 10 minut, takže nevím, jestli ten mobil tady nenechám. Nenechám, nemusím ho sebou a musím ho nechat vychladnout. Posledně jsem ho nechala tady a jak jsem měla zapnutý topení a vlastně tam zezadu na to fouká teplo, tak ten mobil byl úplně horký. Já jsem říkala, pane bože, ještě zruším mobil. Já jsem tady měla kdysi kameru, já jsem to říkala, ale asi tam mi říkal známý, že tam mám asi někde studený spoj, protože když jedu a takhle se to třese, tak mi to přestane, vypadne. Ale když jsem to zkoušela doma přilepit na okno a je to v klidu, tak mi to normálně funguje. Tak, co to vypadá, jak to vypadá tady? Hele, tady bych mohla projet. Ježiš, nevěla jsem mu sem, věla. On je hodný. V nějakom filmu, on je neškodnej, on je hodnej a zrovna nemusel být neškodnej a hodnej, že jo? Zrovna to mohl být nějaký, jak já vždycky říkám, sexuální mlátička a těžko odhadneme lidi takhle na dálku, že jo, jako řidiče. Tadyhle nám jedou od nás. Tak,
Tak, a teď mi spadl mobil, takže teď už vidíme kulový. To zvednu, to zvednu, takže tam bude chvíli výpadek, ale plbej. No ale nedá se nic dělat, já to nebudu zastavovat, až teďkon... Tak. Tak co, mrskneme mu to tam, nebo nemrskneme? Jeď ty. Tak, a jsme tady, tak to vypínám, až pojedeme zpátky, tak to zase zapnu. Jo, ono mi to vypadlo, aha. Takže to vypínáme. Za jak dlouho? Za 16 minut.